Dobrý den, jmenuji se Jan Zdebor a mluvím k vám ze zkušebny společnosti Škoda jaderné strojírenství v Plzni na Bolevci. Připomínáme si 65 let jádra v České republice a příští rok to bude 65 let od vzniku této firmy. Škodovka stála u zrodu tohoto oboru v Čechách a budova, kde stojíme a celý zbytek toho areálu v Plzni Bolevci je spojená s rozvojem českého jaderného průmyslu. Tady na Bolevci vznikala významná část zařízení pro první československou jadernou elektrárnu A1. A to byla úžasná éra. Éra, kdy český průmysl nabíral zkušenosti, kdy se učil a kdy si také osvojil spoustu nových technologií. V té době ve světě nebylo mnoho firem, které by zvládly výrobu tak náročného zařízení, jakým bylo zařízení pro jadernou elektrárnu, zejména například výroba tlakových nádob. Ale československý průmysl a Škodovka to zvládli. Zakladatelé oboru, tehdy mladí Škodováci, měli možnost se podílet spolu se svými sovětskými kolegy na vývoji a realizaci zařízení pro A1 a později na osvojení výroby technologie reaktorů VVR podle sovětského projektu. Ale jaderná elektrárna není jenom reaktor, technickou dokumentaci na zařízení primárního okruhu tehdejší Československo zakoupilo v Sovětském svazu a Škodovka a další československé podniky zpracovalo do výrobní dokumentace, která nesla označení například VVER 440 V213.č, tedy česká verze. Sekundár pro československé bloky byl náš projekt i naše výroba. Musím říct, že i mne tento obor přitahoval už jako studenta. Po absolvování VŠSE v Plzni, jak se předchůdkyně současné Západu České univerzity jmenovala, jsem nastoupil do oddělení konstrukce závodu výstavba a udržba jaderných elektráren ve Škodovce. Měl jsem to štěstí, že jsem se už jako mladý inženýr mohl podílet na vývoji nových typů regulačních mechanismů pro jaderné reaktory. Také svou vědeckou aspiranturu na VŠSE předchudkyni dnešního doktorského studia jsem zaměřil na regulační mechanismy a studijní stáže jsem absolvoval na předních pracovištích v tehdejším Sovětském svazu, v Ižorských závodech, v OKB a u profesora Vaskobojnikova. Na hale, kde právě stojíme, jsem na zkušebních standech pro pohony regulačních orgánů, jak se těmto mechanismům také říká, strávil se svými kolegy spoustu času. Životnostní zkoušky probíhaly nepřetržitě, a tak jsme tady trávili na standech dny a někdy i noci a na pětě jsme sledovali, jestli výsledky zkoušek potvrdí předpoklady, které jsme do konstrukce těch pohonů vložili. Vývoj nové generace pohonů pro WWR 1000, na které jsme nejprve spolupracovali s ruskými kolegy, skončil úspěšně. A dostali jsme příležitost potvrdit jeho výsledky v reálných podmínkách zkušebního provozu na jižně ukrajinské jaderné elektrárně. Po úspěšném ročním provozu se Ukrajina rozhodla, že postupně nahradí všechny pohony na všech svých 13 blocích modernizovanými pohony ze Škodovky. Byla to úžasná doba, kdy jsme jako technici jezdili na jaderné elektrárny, uvádět naše nové pohony do provozu. A také pracovat na řízení doby života těch, jejichž provoz se blížil k projektové životnosti. To bylo na elektrárnách v České republice, na Slovensku, Maďarsku, na Ukrajině, ale i ve Finsku. Dnes v této práci úspěšně pokračují moji tehdy mladší kolegové a v loni dokončili životnostní zkoušky pohonu čtvrté generace, které jsou určeny pro reaktory VR1000, a jsou současně určeny i pro nejnovější reaktory VVR, které dnes Rosatom staví v řadě zemí. Pohony patří k nejúspěšnějším výrobkům této firmy. O tom, že Škodovka si svou schopnost vyrábět zařízení pro jaderné elektrárny nejen zachovala, ale dál ho rozvíjí, svědčí mimo jiné i to, že se v reaktorové hale vyrábí vnitřní části francouzského reaktoru EPR už pro třetí jadernou elektrárnu, pro Hinkley Point C v Velké Británii. Svou profesní kariéru ve Škodovce jsem končil jako technický ředitel a po odchodu do Penze jsem rozšířil svou spolupráci s vysokými školami, s ČVUT v Praze a se českou univerzitou v Plzni. Tam přednáším a v současnosti působím jako proděkam pro spolupráci s Praxí. Záporočeská univerzita je také jedním z pracovišť vysokoškolských kde probíhá výuka v energetických oborech tradičně v Plzni dokonce už od poloviny 60. let. Během studia se studenty jezdíme jak na české, tak na zahraniční jaderné elektrárny. Pravidelně se například účastníme letník škol jaderného inženýrství na Ukrajině. Do výuky zveme na přednášky zahraniční odborníky z významných světových pracovišť, jak z Ruska, Kanady, Francie a jiných zemí. Na přednášky zveme i naše bývalé studenty, aby ti současní měli možnost konfrontovat své představy se zahraničními zkušenostmi. Abychom víc přiblížili využívání jaderné energie zejména studentům středních škol, ale také vysokoškolákům a široké veřejnosti, pořádáme na Západu České univerzitě každoročně pravidelnou akci s názvem Jaderné dny. Letos je to již desátý ročník. Po celou dobu trvání jaderných dnů jsou jaderné dny doprovázeny výstavou interaktivních modelů zařízení z oblasti využívání jaderné energie a také přednáškami a soutěžemi pro studenty středních škol, Letošní ročník, který jsme kvůli koronaviru museli přeložit na září, zahajujeme 23. září dvoudenní celostátní konferencí na téma Nový jaderný zdroj pro Českou republiku stav přípravy v roce 2020. Bude doprovázen poustrovou sekcí studentských prací z oboru energetika. Je tedy naděje, že tato dlouhodobá snaha o zatraktivnění energetických oborů Přivede nové mladé odborníky v dostatečném počtu pro budoucnost provozovaných jaderných elektráren v České republice, ale zejména pro nový jadern zdroj. Děkuji vám za pozornost.